Přeji všem přenádherný den. Jsem tady s pozvánkou k mému novému programu se světelnými kódy a tentokrát to bude restart těla, mysli i ducha. Cítíte se po zimě takový vyčerpaný, až přečerpaný, vyšťavený, pak ten restart je tady přímo pro vás, tak abychom se připravili na jaro. Můžeme pak zasít ta semínka, ať už fyzicky do půdy, nebo se můžeme věnovat našim projektům, našim záměrům. Takže my se ponoříme až na buněčnou úroveň, budeme čistit, aktivovat, uzemňovat a integrovat do hmoty to, co tam převibrujeme. Vlastně přeměníme tu frekvenci našeho nastavení, abychom mohli tento rok pracovat s našimi tělesnými schránkami, je proto tento rok jako dělaný. Můžete potom po tomto programu klidně pokračovat v mém dalším projektu, který bude na 9 až 10 měsíců, který jsem nazvala Zabydli se ve svém těle. A tam budeme na mnoha úrovních, z mnoha úhlů pohledu přenastavovat ten náš vztah tělu jako takovému, jestli to vůbec cítíme, jsme s ním spojení, jsme napojení na to naše tělesno a budeme opět pracovat se světelnými kódy, budeme pracovat s naším nastavením podle human designu a tento program bude tak pro 10 žen, jak jsem si nacítila, které jsou opravdu rozhodnuté něco s tím svým nastavením a i s tou tělesnou schránkou něco udělat a tak, abychom si tam pouštili až na úrovni těch buněk tu výživu, abychom vyživovali nejen duši, ale i to tělo, abychom se zaměřili na to, čím vlastně se živíme, co je pro nás ta výživa. Takže kdo koho volá restart, tak začínáme 1.3. a je to na 4 týdny. Můžete se přihlásit rovnou přes tento odkaz, který je tady u toho videa, nebo můžete napsat, můžeme společně se na to podívat během krátkého rozhovoru. A koho by volal ten dlouhodobý projekt, tak se můžete napsat už i na čekací listinu, tím, že mi napíšete do soukromé zprávy, že máte o to zájem. Opět můžeme během krátkého hovoru to společně nacítit, jak vlastně jste na to nacítěni, připraveni a odhodláni. Velmi se těším, jaké úžasné bytosti přijdou do té 4týdenky, kdy se uvidíme i online během jednoho kruhu takového společného. A bude to opět probíhat v uzavřené facebookové skupině. Vše dostanete potom ke stažení e-mailem a opět vám to jako všechny moje světelné série zůstává. Takže po své ose si můžete ten restart provést během roku i víckrát. Já se těším na ten měsíční program i na ten dlouhodobý projekt, který už dlouho připravuju. A těším se, jaké úžasné bytosti si dovolí zrestartovat a potom i vyživit ta svá těla, mysl i duši. S láskou, Andrea.